A je to tady. Vše je připraveno. Stadion je beznadějně vyprodaný. Finále mistrovství světa v zírání může začít. Na komentátorském stanovišti je tu se mnou David Joyce. Zdravím tě, Davide. Ahoj, Johne. Dobrý den, diváci. Řekni, už jsi vsadil na Campagnolu? Tak jistý jsem si nebyl. No, pojďme se podívat na oba finalisty trochu podrobněji. Nejprve Alexander Campagnola. 14. nasazení a musím říci neočekávaný finalista. Mnoho lidí mu nevěřilo, ale jeho skvělá forma mu zajistila dnešní finále. Podlehli mu mnozí favorité, především pak v semifinále 6. nasazený borec z Indie Anand Nanak. Jeho dnešním soupeřem je loňský mistr světa Ziggy Spassky. Jenom se podívejte na jeho statistiku. 6násobný mistr světa, vážně obdivuhodné. I když je mu teprve 32 let, přesto už byl zařazen mezi nejúspěšnější závodníky v tomto sportovním odvětví. Ano, někteří lidé jsou opravdu překvapení, když se dovědí jeho věk. Ale na první pohled je zřetelné, že se koncentrace na těchto úrovních právě podepsala na jeho vzhledu. To ne? Svatá pravda. On zíráním žije, jí, pije i dýchá. Do toho, Ziggy! Klid, prosím. Tak to bylo idiotské povzbuzování. Ale nikdo ani nemrkl, takže je vše v pořádku. Podívejme se teď na pohled Spasského zepředu, abychom viděli, s čím se Campagnola musí vypořádat. Tak to je tedy opravdu síla, strašidelný pohled. Jenom se podívejte na ty vrásky okolo očí. Ano. Moc rád bych věděl, jaké myšlenky se teď Italovi honí hlavou. Že by toho měl už dost? Ano, přiznám se, že bych opravdu nechtěl sedět na jeho místě. Davide, jak může Campagnola tento útok odvrátit? Johne, bude muset sáhnout hluboko do svého arzenálu zírače a využít veškerých zkušeností, aby odvrátil tento Spasského drtivý nápad. Zatím se statečně Promiň, že tě drží. přerušuji, ale zdá se, že se Campagnola začíná potit. Ano, viděl jsi tu kapku? Jistě. A je to tady. Po 9 minutách začíná na Campagnolu působit upředný pohled. Zrovna ve chvíli, kdy si říkal, jak Campagnola statečně odolává. Ano, Spassky teď drží zápas ve svých očích a bude velice důležité, jak se s tím Campagnola vyrovná. Zatím stále jenom dotahuje, ale je to velký bojovník v této kategorii z oči v oči. Teď je vidět ta kapka. Před chvílí Spassky koukal jako by nic a když to Campagnola nejméně očekával, zaútočil. Na tomto souboji se zvláště mladí čumilové mohou hodně naučit. Ano, ale zatím není konec. A já věřím, že to bude ještě dramatické. Je to smutné, ale už i do tohoto sportu začínají pronikat drogy. Dopingová aféra, která vypukla právě... Davide, musím tě přerušit. Vypadá to, že zápas začíná vrcholit. Ano? Campagnola začíná cukat hlavou. A to je nekladné znamení, že už má vykoukáno. Dostává se do úzkých. Opět se začíná potit. Ano, asi už i on sám tuší, že se blíží konec. Spassky neuhne pohledem ani o milimetr. Skvělý útok. Davide, má Campagnola ještě vůbec nějakou šanci? Spassky ho zahnal do rohu a já bych řekl, že se dostal do pasivity. A teď už prakticky jen si ví, jak to dopadne. Jeho zrak evidentně slábne. Spassky zírá jako o život a Campagnola, mohu-li použít ten příměr, kouká jak tele na nová vrata. Popravdě neví kam s očima a jeho obrana se úplně rozpadá. Jak dlouho to ještě může trvat? Hlava mu začíná čím dál častěji cukat a oči se mu zjevně zalévají potem. Přijde ještě s něčím novým? Spassky si za svůj důraz zaslouží obdiv. Bylo nám potěšením být svědky tohoto skvělého utkání. Oba protagonisté jsou skutečnými mistry, ale je vidět, že Spassky zkrátka čumí, jak umí. A bude někdy pokořen. Jen se na něm podívejte, jak ukázkově má vykolené oči. A fanoušci už jedou pořád dopředu. A je to tady. Zápas je u konce. Campagnola mrknul a v okamžiku je povšen. Spassky obhájil světový titul grandiozním způsobem. Přátelé, tak to bylo finále, jak má být.